Tak jo, tak vám děkuju, že jste přijal moje pozvání. Já děkuju. Jak jste se k samotnému sbírání autogramů vlastně dostal? To už je tak dlouho. Jak se to píšu to ve naší knize, kterou bych, kdo ještě ji nemá, tak si ji může ještě pořád koupit, ještě k mání. Tam vlastně píšu, že vlastně někdy v roce 73 jsem byl s maminkou a s bráchou na Pražském hradě, jako malý kluk, mi bylo mi 10, a tam jsem prostě viděl, takové věci prostě dokážu logicky vysvětlit, a tam jsem prostě viděl tepláky z FFC, francouzský fotbal. A nevím prostě proč se to v mé malé mysli se to něco pohnulo, že jsem prostě normálně měl takovou vstupenku na Pražský hrad, kde se dřív jako jste chodil do těch různých pamětihodností, kde vám vždycky proštíplí. A tak jsem prostě vzal od maminky propisku a šel jsem, zatáhl jsem za rukáv tu modrou teplákovku a jsem mu ukázal jako podepsat. Takže mám 6 podpisů, do dneska nevím, kdo to byl, jako takový, ale prostě je to takový, jak bych to řekl, bod 0, jo. A potom jsem byl ještě někdy v roce 72, jsme šli s rodičem a s bráchou na koncert Greenhornu, ve hry Zranáčů v Pardubicích, a tam prostě šel pán ve Stetsonu, to byl Tomáš Linka, tehdy Stetson za komoušů byl dost takový zvláštní znak, takže naši prostě řekli, hele, Tomáš Linka, a opět nevím co, prostě měl jsem takový notisek s sebou a tušku a naši řekli, běž si pro podpis. Tak já jsem za ním utíkal, spadl mě notisek, spadla mě tuška, naši byli nervózní a na přechodu jsem ho dostihl, jsem říkal, pane Linka, můžete se jim podepsat, tak jsem mu dal tušku a on říkal, já mám svoji, tam mu je nakonec nepsala, tak vzal tu a napsal mi tam Linka Tom, deníček už nemám, ale tím to vlastně jakoby začalo. A fakt nedokážu vysvětlit, co mě vedlo k tomu, že jsem chtěl prostě ten podpis těch lidí mít, a pak jsem se v roce 73 koukal na Formuli 1, viděl jsem tam Jackie Stewarta a říkal jsem si, tomu bych chtěl napsat. Tak v roce 73 jsem napsal Jackie Stewartovi do Švýcarska, tehdy vycházel takový časopisy Grand Prix, kde byly adresy závodníků Formule 1, tak jsem mu napsal, no a on mi odepsal vlastně v červnu 74 mi přišel podpis, teďka už byl tištěnej, a já jsem zajásal, jsem říkal, to je ono. Takže vlastně od té doby jsem začal tak nějak cíleně psát a v roce 77 to vyšlo naplno a už jsem se do toho popředl, dělám to skoro 50 let. To jsem se chtěl právě zeptat, když jste před těmi mnoha lety psal, řekněme, na západ, nebyl s tím nějaký problém? Nebyl. Ku podivu nebyl, protože můj otec uměl anglicky, já jsem mu vždycky řekl, tati, napiš mi větu, jsem Vítek Formánek, sbírám podpisy, mi 12 let, a vždycky jsem prostě ten dopis jako napsal rukou, už tehdy jsem škrábal, jo, tehdy už jsem škrábal, jo. A tak jsem vždycky koupil odznak Bohdanče, asi aby tam vyměkli, prošpikoval jsem ten dopis a za 3,60 jsem ho poslal do ciziny, nikdy mi nic nepřišlo jako takový, jo, ale nikdy s tím problém nebyl, a já jsem měl takový pocit, protože vlastně jsme byli 3, kteří tady sbírali, že kamarádi vždycky napsali závodníkovi a jim přišel. A já jsem napsal na tu samou adresu a mně nepřišel. A já si do dneška myslím, že prostě tam seděl nějaký estébák, který prostě normálně sbíral podpisy, jemu se líbilo, co dělám já, a že vlastně moji sbírku má teďka on, hajzl jeden. Je to asi poměrně pravděpodobný. V současné době se získávají adresy buď to od kolegů z našeho klubu nebo z internetu. Vy jste je tenkrát v začátcích získávali jenom z časopisů, nebo jak to probíhalo? Získat adresy bylo dost těžký, protože vlastně nebyly žádný zdroje, že jo, nebyly klubový časopis, tam jsem ještě vlastně nebyl, a takže vlastně já jsem začal tu Formuli 1, kde vycházel, jak říkám, vždycky ročenka, jmenovalo se to Grand Prix, a tam vlastně se psalo o celý sezóně Grand Prix, s tím, že tam prostě byly adresy na ty týmy, takže to mě zajímalo jako jediný. A pak vlastně jsem se trošku vrhnul na zahraniční herce, tak jsem věděl, že prostě nějaká agentura Art Media v Paříži, kde prostě byli ty francouzský herci, jak jsem napsal, tehdy to bylo jednoduché, tedy začal napsat třeba jenom jméno, adresu, jo, ulice třeba ani ne, a došlo to. Teďka vlastně máte PO Box, lomeno tímhle, stačí jedno číslo špatně a vrátí vám to, on bydlí od dveře dál, jo. Takže tehdy to bylo mnohem jednodušší, a ty adresy byly takhle. Psal jsem samozřejmě míň, protože vlastně jsem neměl ten záběr, jako mám dneska, nebylo až tak moc kam psát, bylo to levnější, a jo, a takže jsem si jako vybíral vlastně jenom ten svůj obor, ale pak se třeba stalo, že když potom jsem se jako trochu rozjel, takže jsem scháněl ty adresy, hele, nemáš třeba adresu toho a toho, když ti napsal, takže vlastně on mi dal adresu, já jsem napsal, přišlo mi něco, já jsem dal adresu, takže takhle se to jakoby pomalinku rozvětvovalo, a byla to hrozná práce. Taková všeobecná spolupráce, by se dalo říct. No, mezi
sběratelema? No, ale jako, že jo, tehdy vlastně bylo 14 a já jsem neměl pochtuchy, že nějaký sběratelé jsou a klub myslím, že ještě ani neexistoval v tu dobu, takže vlastně já jsem neměl žádný jako kamarády nebo takhle, třeba, že bych byl v Praze, to vůbec ne, já jsem se stal členem klubu až v roce, tuším, že 86 nebo 7, jo, takže vlastně jsem neměl žádný spojení, takže to bylo takový, prostě bylo to spíš jako náhoda, že jsem něco takového sehnal. A věděl jste, když jste vstoupil do klubu, kolik vás tam tenkrát bylo? Vůbec ne. Tehdy to bylo jinak, protože tehdy to bylo, myslím, že byl omezený počet na 250 členů a když tam někdo chtěl vstoupit, tak vlastně musel počkat, až někdo vystoupí, nebo ho vyhodí, nebo umře a pak teprve vlastně byl na tom čekacím listě a mohl se dostat do klubu. Takže já jsem třeba byl asi rok, jsem byl na čekací listině, než mě přijali. A pak mi napsali, uvolnilo se místo, máte zájem, já jsem napsal ano, a pak jsem se stal členem, takže jako, myslím, že já jsem netušil, kdo tam všecko je, nebo takhle, vlastně jsem se s těma lidma viděl vždycky akorát jenom na ty autogramiádě, co byla na Vinohradech, jo, ale jinak jsem netušil vlastně, jak to funguje a kdo tam je, nebo takhle. Mám pocit, že o tomhle omezení říkal i pan Halousek, s kterým mimochodem máme taky rozhovor a musím říct, že to je speciálně pro mě jako mladou generaci poměrně nepředstavitelný. Předpokládám, že to šlo asi od režimu. Myslím, že takhle, to bych kecal, jo? Nevím to, ale já bych neřekl, že to bylo od režimu. Já si myslím, že prostě ten klub nějak fungoval a že prostě musel mít asi nějakou hranice, aby se to dalo ukočírovat. Takže si myslím, že prostě to bylo z toho, že řekli dobře, striktně, aby nás nebylo 500, tak prostě bude nás 250 a prostě bude to takhle. Fungovalo to, já jsem proti tomu nic neměl, takže jako, ani bych to nějak jako zpětně nehodnotil, že to takhle prostě bylo, tak to prostě bylo a pohoda. Máte aspoň zajímavé vzpomínky. No, je to zvláštní, protože zajímavé vzpomínky samozřejmě mám, třeba na ty první autogramiády, jo, to jsou takový ty mlhavý, ale tam jsem třeba přišel, měl jsem 50 korun v kapse a šel jsem na autogramiádu a já jsem tam vlastně měl jenom kamarády. Jeden jsem měl Zdeněk Plzák, se jmenoval jeden, který sbíral taky Formule 1 a vlastně mě nezajímalo, že tam seděla paní Galatíková, pan Kopecký nebo takhle. Já jsem prostě seděl u toho stolu a tam jsme si jenom vyměnili adresy. Takže vlastně já jsem přišel z autogramiády, vůbec jsem neviděl, kdo tam byl za hosty, jako takový a jsem si prostě přitáhl ty svoje adresy na Formule 1. Napsal jsem jim jako takový, a byl jsem spokojený. A pak až v roce 88 tam byl pan Feitl, který jsem se nechal podepsat. Ale já jsem říkal, hergot, tady jsou zajímavé osobnosti a začal jsem se zajímat víc o letce a vlastně ten pan Feitl vlastně byl první, kterýho jsem vlastně si nechal podepsat jako mezi těma hostama a zase to byl další mezník, který mě odstartoval kousek dál, takže vlastně tady to hobby vždycky prostě po nějaký náhodě, že někam jdete, ono vás to posune a pak jdete zase kousek dál, zase vás šťastná náhoda posune někam, jo. Takhle to prostě, to se jako nedá moc plánovat. Vy tak hezky vždycky otevřete další otázku, aniž byste věděl, na co se vás chci zeptat. Takže vy jste se do prostředí, řekněme, těch letců RAF dostal jen díky té naší autogramiádě? Ne, vůbec ne. Jako je taková, už mám skoro jako ohraná deska. Prostě můj otec byl za války v Anglii a chodili k němu do rodiny český letci. A tak vlastně, když jsem byl malý, tak tady vycházelo v roce 68 pár knížek, KXB neodpovídá a Bufka, Sestřena a podobně. A tak jako to mě zaujalo, jsem to bral jako dobrodružnou literaturu, jako třeba Žila Verna. Já jsem říkal, až budu dospělý, tak já bych chtěl být zatím střelce ve Wellingtonu. Takový jsem měl třeba svoje vize o budoucnosti. No a vlastně jsem měl povědomí o těch letcích, ale vlastně nic o nich nevěděl. Pak samozřejmě byl tuhar normalizace, že jo, takže jsem vůbec netušil, kde jsou nebo takhle. A pak až pan Feitl tam přišel a já jsem říkal tady tu story, kterou jsem říkal vám, on říkal aha, tak jsem mu požádal o podpis a říkal jsem, nemáte náhodou kontakt na pana Šišku? Alois Šiška, tak ho dál, tak jsem napsal panu Šiškovi, napsal jsem, pane Šiška, nemáte náhodou kontakt na svoje dva takže zase takový letadlo to bylo. On mi dal 2 adresy, já jsem napsal na 2 adresy, oni mi dali takhle se to nakonec rozvinulo, že jsem potom psal jenom letcům a to jsem jich napsal, to prostě byly jakoby desítky dopisů a v roce 1991 jsem se známil s panem Zdeňkem Těšínským, který dělal v klubu letců nebo v tom setkání nebo je organizaci těch letců a on mi poslal veškerý seznam
letců, rodin letců, kteří žádali o rehabilitaci, letců, kteří žijí v Anglii, příbuzní, kteří žijí v cizině, příbuzní, kteří žijí v Česku, těch, kteří padli, plus letci, kteří žijí v Česku. Tak já jsem měl asi možná tak 1000 adres a to jsem prostě jenom psal a to by mi prostě pohltilo dalších 10 let jako takovejch. A na základě čeho jste se s nima spřátelil? Protože přece jen sběratelé jsou většinou braní jako fanoušci, ale málo kdy se vám povede s tou osobností jako vytvořit přátelství. Takhle já jsem, nemůžu říct, že bych byl s každým přítel, nebo takhle, to jsem ani o to neuvažoval. Já jsem prostě vždycky napsal dopis, to jsem ještě psal takový blbosti, jako že jsem nevěděl, že třeba ten pán byl mechanik. Tak jsem mu napsal: dobrý den, pane, sbírám hrdiny RAF, sestřelil jste nějakého Němce, a on napsal: nesestřelil, protože jsem byl mechanik, jo. To jsem ještě byl takový idiot, jo. Takže mi bylo 27. Ale třeba pan Slánský, což vlastně byl radiotelegrafista v 311. Peruti, tak ten vlastně s tím se hodně zblížil a ten mi třeba potom jako i se nechal jako lece jako podepsat, nebo mi třeba jako říkal, kde budu a podobně. Takže to byl takový hodně blízký přátelství s českýma lecema. A pak jsem měl ještě pana Urbu, toho jsem jako, jak bych to řekl, miloval, protože toho jsem od něm jsem čet v knížce a ten se mi tak líbil svým gestem, jak prostě poslal gestapáky do prdele, jak řekl: vy tady na mě nemáte co křičet, kde to jsem, jo, já jsem letec RAF a takže jsem říkal, to je hrdina, to je frajer. No takže s tím jsem se hodně spřátelil a pak jsem se začal zajímat o zajatce. A najednou jsem se potkal anglický letce. A jak říkám, to je to prostě náhoditá větev. V Praze byl jeden letec, který byl v Saganu, odkud byl ten velký útěk, a ten mi říkal: hele, jsem v Praze, nechci se stavit. A já jsem říkal: tak jo, tak jsem za ním přišel a půjčil mi ročenku jejich organizace, kde bylo 800 adres zajatců. Takže jsem si to okopíroval, poslal jsem 800 dopisů, dneska by to byla při těch cenách, dneska by to byla dovolená jako taková, jo. A začal jsem psát zase těm zajatcům. Takže potom se to prostě takhle potom vrství a jak říkám, vždycky přijde jedna náhoda, která vás posune někam a vlastně, když do toho dáte 100%, celé srdce do toho, tak vás to někam posune, jo. A pak vlastně přijde něco, řekne si: aha, fajn, udělal jsem, co jsem mohl a jdu dál. A právě třeba s českýma lecima jsem potom víceméně skončil, protože když jsem dostal ty adresy, o kterých jsem mluvil, tak jsem zjistil vždycky telefonní čísla a volal jsem domů těm lidem, což bylo, dneska bych to neudělal. A řekl jsem: dobrý den, já jsem ten a ten, napsal jsem knížku o lecích, nemáte poslat náhodou podpis, a některý řekli: bohužel nemám nic, a některý mi poslali. A já jsem získal vlastně asi možná 400 letců za rok, těch, kteří padli. Jo. A pak vlastně přišly roky, že jo, další, a najednou jsem myslel, že lidi, takový ty žraloci, jo, že prostě třeba jdou do ty rodiny a že prostě třeba od nich skoupí tu sbírku a pak to rozprodají do army shopu, aby měli peníze. A to se mi nelíbilo, já jsem prostě nechtěl být ve stejným pytli jako tady žraloci. Tak jsem s tím přestal, jsem říkal: fajn, prostě český letce jsem ukončil tady tím, a protože pak umírali, že jo, a dělal jsem jenom ty zahraniční jako takový. Takže jsem to hrál 100%, teďka mám zhruba 1900, mám 2/3 letců, který byli jakoby ve válce, jo, takže jsem to udělal maximum, pak zase mám ty zahraniční letce, no a taky to postupovalo. To jsou neuvěřitelné zážitky. Musím říct, že já s většinou svých vlastních autogramů mám spojený zážitky jenom takový, že najdu adresu a odešlu obálku. Tohle právě bylo třeba úžasný, protože já vždycky jsem měl prostě radši starší lidi. Já jsem nikdy neměl kamarády mezi stejnýma vrstevníkama, ale vždycky jsem měl prostě radši starší lidi. A ty letci, ty anglický nebo australský, co byli v Anglii, co bydleli, tak jsem se s nima spřátelil a oni třeba přijeli, tady jsem dřív měl hotel, tak oni přijeli ke mně a bydleli u mě na hotelu zadarmo a já jsem měl do Anglie s přítelkyní Evou a zase jsem bydlel u nich. Takže to už bylo fakticky přátelství a třeba řekli: hele, teďka máme sezení jako naše Peruť, jako takové. Já jsem říkal: nemohl byste se na podpisy? A on jim třeba poslal normálně třeba 50 podpisů na jednom plakátu, jo, takový. Takže to bylo fakt přátelství, já jsem fakt ty lidi měl rád a pak třeba jsme si volali, nebo jsme si pak už jako o životě jsme si povídali a prostě bylo to už jako, že to byli spíš kámoši než idolové nebo hrdinové. Prostě to byli fakt lidi, jak jsem si jich vážil, jejich životních hodnot a prostě jak se chovali, jaký měl přístup k životu. Prostě jsem se hodně od nich naučil a vážil jsem si jich, takže teďka mi mrzí, že třeba už nikdo z nich nežije, že jo? To rozhodně. Jak vás tak poslouchám, tak to by byl materiál i na film. Vokom. Všeobecně.
Vy jste kromě tohohle měl možnost setkat se i s několika hollywoodskými hvězdami. Můžeme říct, že to byl Tom Cruise a John Travolta. Jak taková setkání probíhají? Jsou to nervy. Přiznám se, že já třeba s přítelkyní Evou, která vlastně je pro mě taková můza a vlastně která, bych to řekl, vždycky sdílená radost je dvojnásobná radost. A když jsme jako spolu, tak třeba já jdu za tím dotyčným a řeknu, prosím vás, mohl si sám podepsat a Eva fotí. A pak řeknu, mohli bychom si dělat fotku a Eva ji fotí a já ji fotím jí, takže tam je potřeba, protože to je otázka pár vteřin, takže musíte mít parťáka. A prostě Eva je úžasná, píšeme spolu knížky, takže jako s ní to jde mnohem líp, než jsem byl sám. Ale jsou tu nervy, protože třeba v Karlových Varech, tam vlastně jedete z Pardubic, jedete do Karlových Varů nějakých 6 hodin. Přijdete k pubu, nevíte přesně, kdy ta hvězda přijde. Stojíte tam 8 hodin, třeba jako my jsme čekali na Mela Gibsona, vůbec nepřišel, jeli jsme domů. Jo? Takže to, že třeba ten John Travolta, tak se ptal, tam to konkrétně šlo, že vlastně my jsme tam čekali a já, když jim bylo nějakých 22, tak jsem vypadal hodně jako John Travolta, měl jsem svůj vlastní fanklub a říkali mi Johnny ve škole. A já jsem si říkal, no a vždycky každý, hele, ty jak John Travolta, jsem říkal, no, když přijel do Karlových Varů, jsem říkal, toho musím prostě potkat. A teďka vlastně jsme tam čekali a on šel k autu a jsem říkal, zavolal jsem na něj, jsem říkal, Johnny, mám pro tebe dárek, můžeš sem přijít? A on se podíval a šel k nám a já jsem říkal, jestli se můžeme vyfotit. On říkal, jo, proč ne? O podpis jsem se tam neřekl, protože ho mám, doufám, že to je originální, ale fotku s ním mám. Takže to byl takový, jsem říkal, ty vogo, mám fotku s Travoltou, i když už to nebyl on a nebyl jsem to ani já tehdy, že jo, už jsme se viděli. A se vlastním Cruisem to bylo zase zajímavé, když jsme jako čekali, když natáčel Mission Impossible, myslím, že to byla 2, tak to bylo v Malý Boleslavi v věznici a my jsme před ní stáli a tam jako byl štáb a tak jsme tam jako s Evou jsme tam čekali, nějaký pár sběratelů a takový bylo, že to napětí bylo cítit a tak jsem se zeptal jednoho člena štábu, jako kdy tak asi tomu bude volno. A on říká, no tak tady čekat můžete, my proti tomu místě máme, ale on bude hotový až někdy kolem 9 večer. Tak jsme říkali, tak jsme jeli na výlet s Evou, pak jsme se tam vrátili, už nás tam zbylo asi 10 nebo 12, že jo, pleva odešla, zůstalo zrno a pak najednou prostě začali chodit kaskadéři pryč z ty věznice a najednou prostě přišla taková černá ochránka, velký černoch a přišel tam Tom. A on bylo docela zima už večer a on přišel v tričku, usmáte a říkal, děkuji, jste tady na mě čekali, tak nejdřív se vyfotíme, že jo, takže si každý s tím udělal v pohodě fotku, pak kdo chce podpis, tak se vždycky podíval každému do očí, jak se jmenuješ, Vítek, tak Vítkovi, Tom Cruise, všecko. A pak, když se podepsal všem, ještě někdo má něco, tak říkal, máte nějakou otázku? A my jsme byli všichni páv, protože jsme řekli, ty vogo, Tom Cruise, jo. Tak jsme neměli otázky, tak říkal, děkuji, že jste na mě počkali, mějte se hezky a naschledanou. To bylo úžasný. Takže je to hodně o nervy, ale přiznám se, že já třeba ty hollywoodské hvězdy moc rád nemám, protože jednak ty jejich filmy si mi zdají hodně blbý. A pak mám rád takový ty herce, kteří jsou jakoby lidi. Jo. Vždycky jsme třeba chtěli potkat Belmonda, které jsme milovali jako člověka i jako herce. A s Evou jsme třeba byli v Paříži, kde jsme na něj čekali. Bohužel jsme teda se minuli o hodinu v té restauraci, kde zrovna on šel na oběd. Ale třeba jsme chodili na Fabio Fest a tam jsme se vlastně setkali s Jerryem Krabbe. Je to nejlepší holandský herec, který hraje v Hollywoodu, hrál třeba v Bondovkách nebo takhle a my jsme si psali mailem a on říkal, hele, přijedu na Fabio Fest, počkejte tam na mě. A teďka vlastně my jsme tam čekali v tom Zlatém jablku, teďka tam přišla ta PR a řekla, vás musí mít pan Krabbe nějak moc rád, protože jste prvním, za kým přišel. A normálně jsme tam přišli, jsme se objali, jsme si sedli, teďka on s tam 15 minut normálně prostě mluvil, jako já se bavím s váma a v pohodě. Pak tam byl Jean-Jacques Annaud, francouzský režisér, a ten si prostě k nám sednul a vypravoval nám, jak dělá film, jak točí scénu. Udělali jsme si normálně rozhovor a on prostě říkal, z vás si tak cítit ten zájem. Mě to prostě hrozně... A vlastně 10 let si spolu píšeme. A je to prostě obyčejný člověk, Oscarový režisér, Francouz, tam to je známý holandský jaksi herec, ale jsou to obyčejní lidi, žádný primadony. Jo, a prostě třeba napíšou pozdrav a Vítku a Evo, přeju vám hezké Vánoce, zase vás někdy uvidím. A je to prostě úžasný. O tom, ale tohle byste jako hollywoodský herec myslím, že nikdy neudělal. To se chci právě zeptat, dokázal byste říct, jestli mezi lidma ze show businessu převládá, řekněme, právě ta primadona nebo ta lidskost, jako co je častější? Já si myslím, že hodně dělají ty lidi okolo.
Protože třeba někdy se stane, že vlastně, když se dostanete k tomu herci, my jsme třeba, ještě jsem u toho Fabifestu, tam třeba přijela Kim Novaková, nejhezčí ženská 60. let, herečka světového jména, teďka už samozřejmě je skoro 90, a tam prostě přišla, my jsme si udělali rozhovor a pak jsme si tam jasně sedli a jsme říkali, no tak my se s Evou budeme brát, to jsme ještě o tom uhražovali, a ona říkala, tak vám přeju všechno nejlepší, a jsme se bavili prostě o životě a byla to hollywoodská hvězda úplně v pohodě. Byl tam Alan Rickman a prostě dneska už bohužel nežije, tak jsme se bavili jako v pohodě, byli jsme tam sami. Ale jakmile třeba jdete a tady je ochránka, tak samozřejmě ochránka má nějakou práci, je to placená, že prostě ho musí držet moc z toho, ale někdy si myslím, že ta ochránka je tvrdší než ten herec a že kdyby tam ta ochránka nebyla, a já bych řekl třeba, já nevím, pane Gibbs, můžete se mi podepsat, tak on říkal, jo, není problém, ale že právě tam je za to placený ten ranař, že prostě řekne, vypadněte nebo ne, tak jako je to těžký a mi tady to hrozně otravuje, protože já jako si myslím, že i oni jsou lidi z masa a kosti stejně jako já. A kdybychom nebyli my, fanoušci, tak oni nemají na chleba. Přesně takže tak. si myslím, že ten herec by jako měl, když přijde nějaký festival, prostě měl by říct dobře, já jsem tady na festivalu a já jsem si nepřišel jenom pro nějakou pitomou cenu, abych tady ukázal, mám něco a zase pojedu domů, ale že prostě třeba chci se s těma fanouškama pozdravit, chci jim třeba udělat nějaký masterclass a chci třeba vědět, co si o mých filmech myslej a já jim řeknu, jak jsem to dělal a pak na ně budu mít třeba 15 minut času a dám jim svůj podpis. A pak ti řeknu si, Ježišmarja, já jsem viděl živě toho a toho, na týho filmu se musím podívat. No, a tím pádem se vrátím zpátky a mám ho rád. A když třeba uvidím někoho, kdo je prostě arrogantně, řekne, nemám čas, vypadni, tak řeknu, tak mě bolí prdel, já tě nemusím, že jo, a nazdar. Takže na jednu stranu je pravda, jak jste zmínil ty festivaly, že mně třeba osobně přijde, že ta ochránka tam je od toho, aby to jako odsejpalo. Že přijde ten herec k těm fanouškům, vyfotí se se dvěma a ta ochránka už ho zase vede někam dál. Chápu, jako takhle, oni mají určitě svůj časový harmonogram, že třeba řekne, tady máte 15 minut a prostě kdyby tam jsou některý sběratelé, který musí být 15 fotek podepsaných, tak kdyby se tam byl jeden, který se podepsal, tak se dostane na ostatní, takže ano, máte pravdu, ta ochránka prostě se snaží, aby to odsejpalo. Myslím si, že ta musí být, jako jednou jsme dělali rozhovor s ochránkou, s členem tedy ochránky Schwarzeneggera, a on říkal, že vlastně ta ochránka musí být taková, jako je ten herec, aby prostě ten člověk viděl, že ten herec je v pohodě, tak i ochránka musí být v pohodě. Jo, takže já chápu tu práci, ty ochránky jako takový je nutná, ale si myslím, že někdy prostě, kdyby tam prostě člověk mohl být jednak jedný s tím člověkem, takže normálně si ho pozve na kafe a může s ním klidně povídat, že jo. Speciálně u toho Schwarzeneggera se říká, že je taky poměrně sympatický, ne? Myslím. Já ho nemám rád, přiznám se. Eva ho má ráda, ale já ho nemám rád, takže já bych ani po něm netoužil se s tím setkat. Vy jste zmínil, že jste v Paříži čekal na Belmonda. Povedlo se vám v rámci, řekněme, toho pobytu ulovit i nějaký jiný autogram? Ano, my jsme tehdy jeli do Paříže a měli jsme také normálně mapu a seznam adres, kde bydlejí francouzský herci a měli jsme taky říkat, fajn, tak půjdeme sem. Dělali jsme něco, co není etický a už bych to neudělal. A tehdy jsem si říkal, prostě je to jedna životní šance, tak to prostě uděláme a udělali jsme to, jo. Teďka si třeba říkám, bylo to blbý, ale člověk žije jenom jednou, tak jako, jo. Takže abych se vrátil k tomu. Takže jsme třeba zazvonili jsme na Martu Kellerovou, švýcarskou herečku, která byla v Paříži. Má také na zvuku, má napsáno MK, tak jsme zavolali a ona hello, a já jsme říkali, my jsme vaši fanoušci z České republiky, jsme tady v Paříži, měla byste chvilku čas a já pracuju. A jsme říkali, jenom pár minut, měli jsme pro ně růži, tak přišla dolů, dali jsme růži, dělala si tam fotku, šli jsme, paráda. Pak jsme u Michela Aumonda, který hrál třeba v Hračce, ten taky byl v pohodě. Pak jsme scháněli třeba Michelle Darkovou, na kterou jsme měli adresu, a tak jsme tam přišli a ty lidi říkali, tady taková ženská vůbec nebydlí. Prostě by byla úplně špatná adresa, jo. Takže neměli jsme zase až takový úspěch, ale prostě jsme obešli celou Paříž, včetně Michela Galabru, který tam měl divadlo, šli jsme tam a zrovna byl na turné v svých 90 letech, takže jsme moc neuspěli a právě ten Belmont do mě mrzí, protože jsme byli u té Marty Kellerový a pak jsme šli k němu, oni nebyli moc daleko od sebe. A teďka jsme tam zvonili, já jsem měl i číslo do toho bytu, kde bydlel Belmondo a nikdo se neozejval a akorát, že nám řekl ten hlas, co tam byl, nevím, kdo to byl, že prostě je, to se jmenoval, myslím, že Brasserie Lip a tam jako on obědval. A my tam přišli a on takhle tam má stůl a má svoji podobiznu namalovanou na ty zdi, u toho stolu, kde sedí. A my jsme tam přišli tím číšníkem a jsme řekli, my jsme z Československa nebo z Česka a jsme fanoušci Jean-Paula Belmonda. On říkal, je to hodinu, co tady byl. A jsme říkali,
kdybychom nebyli u Marty Kellerový, tak jsme byli s Belmondem. A takže jsme byli tam, takže člověk nemůže mít všechno a prostě byl to můj životní sen, prostě se s ním potkat a prostě říct mu, jak ho mám rád, že prostě mám rád jeho filmy, když teda ne všechny, a že prostě si ho vážím jako člověka. Ale naštěstí jsme si s ním psali, takže vlastně Belmondo 10 let po tady ty návštěvě, tak my jsme vlastně poslali fotku u jeho baráku, což mě si potěšilo. Ale poslali jsme mu i na adresu právě toho baráku, kde bydlel, a on nám to podepsal. No a pak jsme mu vždycky napsali k narozeninám a k Vánocům a on vždycky odepsal a poslal nám dopis osobně podepsaný. A pak vyšly v Čechách teda vyšly knížky, že jo, Belmondo, Mých 1000 životů, nebo jak se to jmenovalo. A já jsem vždycky sundal ten obal a poslal jsem mu to a on to vždycky podepsal Vítkovi a Evě. Takže mám od Belmonda asi 25 podpisů a pak ještě vyšla tady knížka nějaká a tu jsem mu poslal jako, že je pro něj, že je o něm pro něj. A on to už nějak špatně pochopil a tu knížku poslal zpátky a napsal Vítkovi a Evě, mým nejvěrnějším fanouškům z České republiky, Jean-Paul Belmondo, a za 4 měsíce umřel. Takže jako přiznám se, že neviděl jsem ho, ale prostě mám ho ve sbírce, mám od něj knížky, mám jeho vodických prstů na obalech, takže jsem se dostal nejblíž, jak jsem se dostat mohl. A máte přece jen ještě nějaký autogram, co jste furt ještě nezískal, ale chtěl byste? Takhle mám hodně autogramů, který nemám a který bych chtěl, ale nedá se říct, že bych po nich jakoby šel, protože já nevím, kde jsou. Jako třeba bych chtěl bych třeba Hanče Vrbatu, chtěl bych třeba Otakara Batličku, jako známýho, byl to telegrafista nebo radista a pak vlastně byl v odboji a vlastně skončil si v koncentráku. Měl takový velice pohnutý život. Nebo bych třeba chtěl, z letců bych chtěl třeba Otto Smika, Josefa Františka, zahraničních letců, třeba Rogera Bushla, který organizoval Velký útěk, nebo Guya Gibsona, který vlastně bombardoval v Amiensu tu zeď ve věznici a vlastně on se trefil přímo na tu zeď, vězni utekli a on potom jako zahynul při dalším náletu. Takže to jsou třeba lidi, kterých si vážím, který bych chtěl, které by mě potěšili, ale že bych teďka nějak měsíc pracoval nebo rok pracoval na tom, že by mě ho někdo poslal nebo by ho sehnal, to ne, prostě si říkám, nemůžu mít všecko, život je dál. A myslíte, že speciálně autogramy těchto lidí existují? Já si myslím, že určitě, protože já mám dneska takovou smůlu. Byli jsme v Anglii u mýho kamaráda, jmenoval se Mike Brooks a ten prostě měl největší sbírku věcí z Koldicu, což byla vězení za války. A měl ve své sbírce třeba jídelní lístky ze Saganu z roku 1943, podepsaný tady těma letcema a právě tím Rogerem Bushlem. Myslíte, že jsem já komu je potom prodal nebo věnoval? Ne. Kamarádi. Takže jsem ho viděl, šáhl jsem si na něj, ale prostě jsem říkal, no, on říkal, ne, sorry, já jsem tu svoji bírku prodal a dostal jsem za něj velký peníze a pak jsem s manželkou jeli na dovolenou, jo. Takže měl jsem hodně kamarádů, kteří měli fakt špeky v té sbírce, které jim potěšili, ale protože třeba někdo jim dal 800 liber, což bych já jim nedal, takže já je nemám. Ale jo, myslím, že třeba Hanč Verbata si myslím, že by mohl být třeba v Jilemnici v nějaký kronice, protože vlastně myslím, že byl jeden z nich o tamtať, takže bych byl v nějaký starý kronice, kdybych se pátral, tak kdybych vykradl třeba, já nevím, archiv v Jilemnici, tak třeba se k němu dostanu, že jo, ale to bych neudělal. Tak pokud to uslyší nějaký kolega, co někoho z nich má, tak se vám může ozvat. Ano, pošlete mi Hanče Verbatu, tak dále. Tak jo, tak děkuju za váš čas. A ještě bych rád řekl teda, že to, že poděkoval bych vám, že to, že jste mě pozval do vašeho pořadu a tady bych vám, že jste říkal, že ji nemáte, tak bych vám věnoval naši knížku, kterou jsme s Evou napsali a na kterou jsme pyšní, protože vlastně tam je celý náš příběh, takže si to můžete počíst. Tak to vám moc děkuju. Děkuju. To ještě takhle ukážu. Děkuju moc. Díky moc. Tak. Naschle. Díky, naschledanou.